Ahoj, já jsem vám jenom chtěla říct, že se mi teď strašně líbí ten nový nápad od Pirátů. Jak vymysleli, že by se mělo udělat referendum a mohl by se odvolat prezident v referendu. To si myslím, že je strašně fajn nápad. Ale já bych ten nápad trošku vylepšila, protože když si vezmete, že vlastně u nás může hlasovat i kdejaký blbec z vesnice, bez vzdělání, o chytrých lidech, který studovali strašně dlouhou dobu, který to stálo strašný peníze, že jo, a čas, aby vystudovali a aby z nich něco bylo. A potom o nich rozhoduje fakt kdejakej vidlák, blbej. Tak to je fakt nefér, jo. Takže já bych byla pro, ale ať mají hlasovací právo jenom vysokoškoláci a opravdu chytrý lidi, a ne kdejakej nevzdělaný buran z vesnice, co žere knedlo zelo vepřo. A klobásy, aby si potom rozhodoval o nějakých chytrých lidech. Takže vůbec ne lidi z vesnice, vůbec ne nevzdělaný lidi. Hlasovat v referendu a vůbec volební právo by měli mít jenom vzdělaný lidi s vysokou školou a lidi z města. Lidi z vesnice vůbec. Tak ahoj.